Víte, Nutý pro Prahu 11, já bych skutečně souhlasil s panem Exnerem a v podstatě s viděním světa ODS, jim prostě stačí se dohodnout někde v hospodě na ceně. A v podstatě ty zastupitelstvo už to projde, protože oni mají většinu. A jim přece nejde vůbec o městskou část, jde jenom o ty prachy. A kdo tady říká, že ty peníze budou použity na zelení, třeba jsou ušeny na volby 2014. Kdyby se tady vůbec nebavíme o předmětu, vám je úplně jedno, na jak dlouho, jaký bude předmět práce, vám jde jenom o ty prachy. A pan Michálek za ODSku, aby tady ta diskuze, když tady paní Soukupová dává konkrétní návrhy, abyskom nějakým způsobem mohli tu situaci vyřešit, když se 4 roky neřešila, tak to prostě smějete, že tu diskuzi pne. Protože vám jde jenom o tu igelitku, dám jde jenom o ty peníze a vůbec vám nejde o to, na co ty peníze budou udělány. Použití. A kdybyste měli zájem o blaho městské části, tak jde udělat klidně tu zakázku do 50 milionů korun. Vždyť se může to klidně udělat na 3 měsíce nebo do konce letošního roku. A pokud byste k těm penězům přistupovali jako k vlastním, jakože nepřistupujete, anebo možná nevíte vůbec, jak se spravuje jakýkoliv majetek, nejenom veřejný, ale i soukromý, tak byste si nechali zpracovat studii proveditelnosti, podívali byste se na to, jaká je sociální situace občanů Prahy 11, zda třeba pan Mihálek tady zase učí, tak ho prosím uklidněte. Nechali byste si zpracovat, jaká je sociální situace občanů Prahy 11, zda je náhodou nelze zapojit občany, kteří jsou dlouhodobě nezaměstnaní do údržby zeleně. A mohli byste se zabývat něčím pro blaho občanů, a ne pro blaho svý. Já proto navrhuji, aby byla změněna ta částka 197 milionů korun na 45 milionů korun. A na 45 milionů korun a tu dobu, co bude tato zakázka použita, aby byla zpracovaná studie proveditelnosti. Už jste dokončil svůj příspěvek. Nevím, jak to vnímají moji kolegové, pane Kvítku, ale mě jste teď několikrát urazil. Já jsem vás urazil, já jsem se pouze vyjádřil k vašemu vyjádření. No, tady se velice těžko pracuje bez hlubokých udivení, které někteří lidé mohou chápat jako urážky. Já chápu, že vy v ODS a ČSSD jste zvyklí jenom na servilitu a na kejvání hlavou toho, kdo je nad vámi. Tak to v těch velkých stranách funguje. Ale bohužel, my pracujeme většinou respektive výhradně na věcné bázi, a jde nám o věc, a tady v tom případě o ekonomiku. Končí diskuze je ukončená. Já jsem začal nepřipustit tuto diskuzi, tyto urážky. Takže vy nepřipustíte diskuzi, chcete si to rychle odhlasovat samozřejmě. Takže o bodu číslo 56 budeme hlasovat předložení. V tom způsobu, že upravíme vlastně u toho bodu 1, že vyškrtneme to s, takže schvaluje. No, pan Kvítek tady dal návrh na nějakou jinou, jako jiný protinávrh, ale patrně ho nedal písemně. Ale já bych prosím apeloval jako vždy před tím, aby zastupitelé podávali své návrhy buď v písemné nebo v elektronické podobě. Máme jim už vyhlášeno. Tak, jak to teda je? Že jste chtěli klub, ne? Písemné ani elektronické podobě jsme napožili žádný podmínující návrh. Takže jsme mít přestávku na poradu klubu. Kdyby se tady nezvolili a pan Kostej nepožil další svůj základ, tak bych ho vyhlásil. Takže v průběhu těch 5 minut poprosím, aby všichni dodávali protinávrhy, aby takto učinili návrhu výboru v písemné podobě a pět minut na jednání klubu a zároveň to bude pauza, takže bude pokračovat v 16:00.